Dobrý večer, milí diváci, vítám vás u publicistického pořadu o závislostech Stříkačka. Dnes si budeme povídat o novém fenoménu naší drogové scény, o másle. Vím, možná, že si říkáte, tohle se mi nemůže nikdy stát, ani mně, ani mým dětem, ani mým rodičům. Opravdu? Podívejte se na následující, rovnou předesílám, že opravdu otřesné záběry. Ano, nedívá se na to lehce, vidíte. Dealer, který byl zodpovědný za distribuci drogy v tomto doupěti, nám pod podmínkou zachování své anonymity řekl následující. Bylo to strašný. Ty lidi, jak měli absťák, chovali se jak zvířata. Neumíte si představit, co po nich všechno zůstalo ve skladu. Ten nepořádek, třísky dřeva, zubní protézy, skleněný voko. No vracím se na ulici prodávat heroin, s tímhle svinstvem nechci mít nic společného. Že máslo způsobuje těžkou závislost, o tom, myslím, není sporu. Nebezpečím je i jeho snadný a relativně společensky přijatelný způsob konzumace. Náhodného občana, který zrovna šel kolem naší redakce, jsme se zeptali, kdo si myslí, že je za situaci s touto doslova vražednou drogou zodpovědný. Nechtěl mluvit na kameru, já to chápu, je to citlivá věc, ale mimo záznam nám řekl následující. Myslím, že za to můžou títo uprchlíci. Provokačka, účelovka, Kalousek a kampaň. Tak s pozdravem, buďte pevní, střízliví a říkejte ďáblovi ne. Se budu těšit na příště. Příště nás bude zajímat téma tuzemák, jed nebo elixír. Mějte se krásně.